Ahojky fitnessáčci, já vás vítám u dalšího videa z našeho veganského týdne. Dnešní video bude zase úplně jiný, protože v těch předchozích jsem vám ukazovala hlavně výběr potravin, nákup, jak si uvařit. Dneska budeme trošku víc diskutovat. A abych na to nebyla sama, tak jsem si do tohle videa pozvala Adriánku. Ahoj. Kterou už můžete znát z mých předchozích videí. Natáčeli jsme spolu především video o jejím příběhu, jak se díky fitness a rostlinné veganské stravě dostala z anorexie. A to video bylo hodně populární, má už skoro nějakých 30 000 zhlédnutí a jestli jste ho vy ještě neviděli, tak vám určitě doporučuji se na ně podívat. Následující den jsme natáčeli spolu ještě trénink, takže jestli jste tyhle videa viděli nebo aspoň jedno z nich, tak už Adriánku trochu znáte. A právě proto, že ona už je sama 3 roky veganka a že díky tomu dokázala nabrat 10 kg svalové hmoty, dostat se do skvělé formy, tak právě je pro tohle video pro mě nejskvělejším hostem, aby jsme spolu vlastně mohli vám dneska něco o té rostlinné stravě říct z takového toho teoretického nebo praktického hlediska. A chtěli bychom vlastně dneska rozebrat 5 takových nejdiskutovanějších témat, který se toho veganství, rostlinné stravy v souvislosti s fitness a s cvičením týkají. Takže jdeme na to. Takže začneme prvním takovým úplně nejvíc diskutovaným tématem a to jsou bílkoviny. Protože většina lidí má dojem, že bílkoviny pocházejí hlavně z živočišní stravy, z masa, z mléčných výrobků, z vajec a to je vlastně i základ takový ty kulturistický nebo fitness stravy. A vlastně, když se rozhodnete, že byste chtěli do jídelníčku zařadit co nejvíce rostlinné stravy nebo třeba přejít celkově úplně kompletně na veganskou stravu, tak jak vlastně zajistit, abyste těch bílkovin měli dostatek a jestli je to vůbec možný. Takže jak to s těma bílkovinama je? Co ty si o tom myslíš, Adri, nebo jakou máš zkušenost? Já si myslím, že hlavní věcí je, že lidský tělo nepotřebuje tolik bílkovin, kolik se všude tvrdí. K normálnímu fungování stačí polovina vlastně toho, co všichni říkají a opravdu není těžký při pestrý a vyvážený stravě do sebe dostat tolik bílkovin, kolik tělo potřebuje pro optimální fungování a i pro nárůst svalové hmoty nebo pro přibírání na váze, což vlastně jsem na sobě tak nějak už odzkoušela a vím, že to funguje. V té kulturistické stravě nebo v tom fitness, tak se doporučuje velké množství bílkovin, ale právě jak Adrie říkala, pro takovýto běžný fungování člověku bohatě stačí nějakých 0,8 až 1 gram na kilo tělesné hmotnosti. Když máte velký výdej nebo chcete nabírat tu svalovou hmotu, vlastně narušujete ty svalové vlákna v té posilovně a chcete je budovat, tak když to i přeženem, tak to množství by mělo být třeba dvojnásobný, takže třeba nějakých 1,6 až 2 gramy bílkovin na kilo té tělesné hmotnosti, což pořád ale není množství, které byste z té rostlinné stravy nemohli získat. Protože lidi se dívají právě na to, že bílkoviny jsou jenom třeba to maso, vejce, tvaroh, ale už vůbec neví, že třeba bílkoviny máte v ovesných vločkách. Třeba ovesné vločky obsahují nějakých 14 gramů bílkovin na 100 gramů, což je docela velké množství. A jsou další rostlinné potraviny, kde je těch bílkovin spousta. No to nejsou samozřejmě jenom ovesné vločky, třeba i celozrnné špagety nebo věci, které jsou jako jáhly. Sacharidy. No, sacharidy, tak ty obsahují tak 12 gramů bílkovin na 100 gramů. A opravdu ty bílkoviny jsou ve všem. A když vlastně budete jíst, i v zelenině jsou bílkoviny. A spousta lidí to přehlíží. Přesně, jako maso, ano, je v něm víc bílkovin, když to porovnáme třeba se špagetama, jako dvojnásobek, ale to neznamená, že v těch ostatních potravinách není nic. Právě, že to není o tom, abyste rozdělili ty potraviny na sacharidy, bílkoviny, tuky, ale právě v té rostlinné říši jsou potraviny, které obsahují všechny tyhle ty 3 makroživiny. A jak jsme právě říkali, v té zelenině, v houbách třeba je víc bílkovin ještě, tak potom třeba i v těch obilovinách. A jsou potraviny z rostlinní říše, které jsou třeba extrémně bohaté na ty bílkoviny. To jsou potom třeba hodně hlavně luštěniny. Na 100 gramů suchých luštěnin máte nějakých 20-25 gramů bílkovin, což je jako v porci masa. A potom jsou tady potraviny jako je tofu, seitan, tempeh.
a vlastně i takový nějaký ty náhražky masa, které jsou dneska běžně dostupné, třeba v receptu na seitan, který jsem vám ukazovala, to má úplně obdobné živiny jako maso, ještě dokonce víc. Takže když třeba si dáte denně jednu porci seitanu, jednu porci tofu, jako to dělám já, k tomu máte vlastně ty ovesné vločky, luštěniny a tohle všechno, tak není vůbec žádný problém dostat do té stravy to množství bílkovin, který potřebujete pro to budování svalové hmoty, a ani není třeba, abyste těch bílkovin měli takový ukrutný množství, jako jsou třeba nějaký 3 gramy na kilo, který se třeba v té fitness výživě doporučují, což je naprosto zbytečný a naopak to tělo může přetěžovat. Nehledě na to, že existují vlastně i proteinové prášky a všechny jsou vyráběny i jako pro vegany, takže rýžový protein, konopný, hráškový protein. Ze soji. Přesně, a kdybyste měli teda pocit, že dostáváte do svého těla jako míň těch bílkovin, tak není problém se si vlastně koupit nějaký takovýhle protein a zakomponovat ho taky do té svojí stravy. Ten protein je taková skvělá pomůcka, právě když člověk s tou rostlinnou stravou začíná, anebo nejenom začíná, já třeba používám na denní bázi, ale prostě jednoduše chce ten obsah bílkovin v té stravě navýšit. Ale jsou lidi, kteří jsou i na rostlinné stravě, vůbec proteinové prášky nepoužívají a i opravdu z těch luštěnin, obilovin, tofu, tempehu, seitanu dokážete krásně ten obsah bílkovin v té stravě zastoupit, ale ty rostlinné proteiny určitě vám můžou ten jídelníček zpestřit a tak nějak to celkově i zjednodušit. Třeba na Veganza Store tam najdete úplně širokou škálu všech možných značek, druhů rostlinných proteinů, už je toho dneska na výběr opravdu celá řada, takže v tomhletom směru se nemůžete vymlouvat, že by bílkovin v rostlinné stravě nebylo dost. Ale s čím se setkávám hodně často, na co se mě jakoby lidi ptají, nebo to vidím v nějakých diskuzích, jestli ta rostlinná bílkovina je opravdu tak plnohodnotná, jako je to třeba u těch vajec a u toho masa. Jak je to vlastně teda s těma aminokyselinama? Tak v zásadě je to tak, že se hlásá všude, že musíme jíst vlastně kompletní proteiny, kompletní bílkoviny, což vlastně obsahuje maso, že jsou zde zastoupeny všechny ty aminokyseliny. Ty esenciální. Ano, esenciální aminokyseliny, které vlastně tělo potom využívá k budování té svalové hmoty. Ale ve skutečnosti to funguje trošku jinak, protože tělo je vlastně zásoba na aminokyselin a my když něco sníme, tak se to vlastně různě vstřebává a rozkládá. A nejde říct, že by vlastně jsme potřebovali hnedka najednou všechny ty aminokyseliny, protože tělo je nevyužije stejně hnedka všechny. Vlastně proto tvorba těch svalů a tak, to je dlouhodobý proces a stačí, když vlastně během toho dne nebo během určitého vlastně časového období sníme vlastně všechny ty esenciální aminokyseliny, ale nemusíme je jíst v jednom jídle. Jde o to, že vlastně každá ta potravina nebo různé potraviny, třeba v té rostlinné říši, když to vezmu luštěniny, potom zase ty obiloviny, potom třeba i to tofu, seitan a tak dále, tak oni obsahují nějaký spektrum těch aminokyselin. Ale když vlastně jíte tu pestrou stravu, což by člověk měl jíst různý druhy obilovin, různý druhy luštěnin, různý druhy zeleniny, mít to vlastně co nejpestřejší, tak ani nemusíte z toho dělat nějakou vědu a rozhodně to neznamená, že když se stanete veganem, tak musíte zkoumat, jaký aminokyseliny obsahuje která ta potravina, ale když budete jíst pestře, tak vlastně máte zajištěno to, že to vaše tělo dostane všechny ty aminokyseliny esenciální, které jsou potřeba, a vaše tělo je natolik chytrý, že si je umí samo poskládat a vy tady tu hru nemusíte hrát za něj. A nehledě na to jsou i potraviny, které obsahují i v té rostlinné říši všechny ty aminokyseliny, což je třeba quinoa, soja, konopný semínka. Jsou potraviny, které i vlastně tady ten komplex celý mají, ale i tak není nutný, abyste to řešili a abyste každý den snědli pytlí konopný semínek, jenom protože potřebujete kompletní aminokyselinový spektrum. Přesně. To samý potom třeba ještě s tím hrachovým rejžovým proteinem, často se mě lidi ptají, musím je míchat dohromady. Ne, je to tak, že hráškový protein má nějaký spektrum, rejžový má nějaký spektrum a je pravda, že když je spojíte, tak vlastně dostanete tu kompletní bílkovinu, ale neznamená to, že musíte ten prášek najednou míchat dohromady, stačí, když třeba v jeden den si dáte odměrku rejžovýho, druhý den hrachovýho a k tomu máte samozřejmě ještě další ty aminokyseliny v té pestré stravě, v těch přirozených potravinách,
takže to vaše tělo opravdu si zajistí všechno, co potřebuje a není nutné z toho dělat nějakou vědu. No a tím se můžeme vlastně přesunout k dalšímu bodu, který jsme chtěli rozebrat, a to jsou ty luštěniny, protože zmínili jsme je jako jeden z hlavních zdrojů těch bílkovin. Setkávám se často s tím, hlavně když dělám třeba stravovací plán svým klientkám, nebo se mě na to i lidi ptají třeba v komentářích, především u receptu Beanie by Katy, jak je to s těma luštěninama a trávením, protože vlastně obecně je tak známý, že luštěniny nadýmají a spousta lidí má s tím jakoby problém, že nechce jíst, že se potom budou cítit nafouklí. A to samé, že obecně ta rostlinná strava obsahuje hodně velké množství vlákniny. Takže jak to udělat, aby jsme se cítili fajn, aby jsme neměli celý den břicho jak balón a vlastně mohli jíst jenom tu rostlinnou stravu? Je důležitý určitě nepřeskočit hnedka na enormní množství luštěnin, protože když na to člověk není zvyklý a doteďka vlastně nejed tolik luštěnin, tak se může stát, že potom bude nafouklej nebo mu bude těžko. Takže je lepší začít vlastně s menšíma dávkama a postupně je navyšovat. Každopádně, jakmile si už jednou tělo zvykne na to, že přijímá tady ten typ potravin, tak se na to navykne a už jakoby nejsou žádný problémy s trávením nebo se zažíváním. Já osobně jsem nikdy neměla, jakoby nebyla jsem nikdy nafouklá po luštěninách, nebo jsem se necítila těžce, a to jim každý den, takže. A to samý platí vlastně i o těch ostatních potravinách, jako je třeba ovoce, zelenina, kdybyste, nebo celozrn obiloviny, kdybyste se rozhodli vlastně z nějaký třeba konvenční stravy, nebo doteď se třeba jedli, já nevím, bílou rejži a maso, a najednou začít jíst prostě denně půl kila luštěnin a celozrnou rejži, k tomu půl kila zeleniny, dva kusy ovoce, tak je jasný, že budete mít velký potíže s tím trávením, bude vás bolet břicho, budete nafouklí, budete třeba špatně chodit na záchod. Takže rozhodně doporučuji přecházet na to tak nějak postupně. Třeba klidně z začátku jíst tu bílou rejži, brambory, ty přílohy, které neobsahují tolik té vlákniny, tu množství té zeleniny a toho ovoce navyšovat postupně a třeba k tomu postupně přidávat i ty luštěniny. A hlavně u těch luštěnin je potom i důležitý to, abyste, pokud používáte z konzervy, hodně dobře propláchli od toho nálevu, protože často právě lidi mají problém s nadýmáním ne z těch luštěnin samotných, ale z té vody, která se vlastně vaří, v které se ty luštěniny vaří. Ať jak si je připravujete doma z těch suchých, tak jak je máte z konzervy. Vždycky je důležité to dobře propláchnout, odstranit ten nálev. A nebo vlastně u toho vaření z těch suchých syrových luštěnin, tak jsou i vlastně takový nějaký pomůcky, ne? Co se do toho vaření dá přidat? No, je dobrý přidávat třeba řasu, jako je kombu nebo podobné věci. A taky je dobrý vlastně luštěniny předtím, než je budete vařit, třeba na den nechat nebo přes noc nechat namočit ve vodě. Jednak to budete mít uvařený rychlejc a jednak se právě omezí ten nadýmací efekt. Takže vlastně vláknina rozhodně není váš nepřítel. Nejsou to ty jenom dvě strany spektra, že buď ty vlákniny má člověk strašně málo, což je v dnešní populaci hodně rozšířený, že právě lidí nedostatek vlákniny, ale zase když ji potom jíte moc, tak to taky není pro to tělo dobrý, ale zase když to tělo na to navykáte postupně to trávení, tak potom s tím není vůbec žádný problém. A třetím bodem jsou vitamíny a minerály. Vlastně vy asi víte, nebo máte takový dojem, že spoustu toho je třeba v těch vajíčkách, v mléčných výrobcích, v mase, hlavně takový ty nejčastějiš probíraný, jako je železo, vápník, vitamin D, vitamin B12. A lidi mají obavu, že když vlastně vypustí tu živočišnou stravu z toho jídelníčku, tak budou mít tyhle ty vitamíny a minerály deficitní. Takže jak to s těma jednotlivýma je? Kde vzít teda to železo, vápník? Hodně vitaminů obsahuje určitě zelenina. Hlavně zelená zelenina obsahuje vlastně hodně železa, vitaminu B. A potom semínka a oříšky. Například sezamový semínko obsahuje neskutečné množství vápníku, stejně jako mák. Mm-hmm. A pokud vlastně nemáte rádi oříšky jako takový, nebo nevíte, kam je zakomponovat, tak existují oříškový másla a semínkový másla. A ty mají všichni rádi. Jo, to je úplná droga, to je. To jednou ochutnáte a nebudete chtít přestat. A vlastně z těch věcí se dají ty vitamíny vlastně získat úplně jednoduše. Protože jednak nepotřebujete moc velké množství, jako v porovnání s ostatníma vlastně složkama potravy, proto se to taky nazývá jako mikronutrienty. Protože jich potřebujete do mikromnožství. A právě když se podíváte, tak jak zmínila Adri,
ty semínka, jako třeba to sezamový, makový, nebo potom i ta zelená zelenina, luštěniny jsou bohatý na železo, stejně tak na ten vápník. A není problém to vlastně v této formě dostat do těla a jak už jsme zmínili, tak je důležitý hlavně mít tu stravu pestrou a vlastně jíst hlavně tady ty přirozené přírodní potraviny, které jsou na to přirozeně bohatý. A není vlastně jenom maso a mléční výrobky jediným zdrojem železa a vápníku. Naopak třeba u toho vápníku je to dost i takový diskutabilní u těch mléčných výrobků, protože když se třeba podíváte na nějaký průzkum populace, tak je i třeba zajímavý, že v zemích, kde je největší spotřeba mléčných výrobků, tak je největší výskyt osteoporózy, což je docela zvláštní k zamyšlení. A vlastně mléčné výrobky mají kyselinotvorné působení v těle a to právě zase naopak potom má dopad na to, že se vyplavuje vápník z kostí, protože vápník má zase zásaditý účinek, takže tělo se tím brání a vlastně snaží se vyrovnat tu kyselost v těle. Takže vápník sice je v mléčných výrobcích, ale to je spíš určený pro mláďata, ta látka, který mají to mlíko pít a získat z toho vápník, ale není to tak dobře vstřebatelný pro člověka, takže pro člověka je mnohem víc doporučení vhodný zdroj vápníku právě ta zmíněná zelená zelenina, semínka a... Vřasy třeba. Když, ano, když doplníte třeba i pro zpestření ten jídelníček mořskýma řasama, tak tam taky máte velký množství vápníku a není to zase taková věda, jako se zdá. A když se zase budete cítit, že nemáte dost těch vitaminů, tak existují obohacené potraviny, třeba mlíka, kde je přidaný vitamin D, vitaminy skupiny B a železo, vápník. Je to vlastně úplně běžně dostupný a i to složení je vlastně přírodní, nebo ty zdroje, ze kterých pocházejí ty vitaminy, tak jsou taky vlastně organický. Přesně. Je to vlastně z těch potravin, které jsme zmínili. Jak už jsem vám to říkala v minulém videu o vitaminech a minerálech, které užívám já, doporučovala jsem značku Viridian, kterou máme na Veganza Store, ta je právě skvělá v tomhle, že je to všechno z přírodních zdrojů a jsou tam účinné velké dávky, takže pokud byste měli obavu nebo máte opravdu zvýšený výkon, tak je dobrý aspoň tu jednu tabletku denně si dávat vlastně toho komplexu vitaminů minerálů, kde je třeba i ta B12, o který se často pochybuje, že jí vegani mají dostatek. A i to železo, i ten vápník, všechno vlastně budete mít v té tabletce a bude to pro vaše dobrý svědomí, že to vaše tělo dostává všechno. A co se týče vitamínu D, o kterém se říká, že je hlavně v rybách, tak nejlepší je vyrazit ven na sluníčko, protože nejlepší zdroj vitamínu D je sluneční záření. Přesně, a říká se, že stačí 15 minut na sluníčku, i když záleží jakoby na vašem typu kůže, ale... A na podnebí, v kterém žijete. Ano. Ale když se půjdete projít ven trošku na sluníčko, tak se nemusíte o vitamín D bát. No a pro ty, kteří si přejou pořádný gains a bojí se, že by jim to rostlinná strava nezajistila, že by, když by cvičili, tak by nemohli nabírat svalovou hmotu, protože by nejedli maso, mléční výrobky a vejce, tak jsme chtěli rozebrat i tohle, jestli vlastně je vůbec možný na čistě rostlinný veganský stravě nabírat svalovou hmotu. A vlastně nejčastěji je tam obava v tom, že nebudete mít dostatek těch bílkovin. To jsme už celý rozebrali, bílkoviny, aminokyseliny, takže tohle si můžeme odfajfkovat. Ale jak je to teda v té praxi? Dobře, budete mít dost bílkovin, budete mít dost aminokyselin, to už jsme si řekli, ale je teda v reálu možný nabírat tu svalovou hmotu? Určitě je, protože vždycky základem je energetický příjem. Důležitý pro svalový růst jsou určitě sacharidy, protože to je vlastně hlavní energie, na kterou vaše tělo jede a která vlastně pohání všechny ty motory, co máte. Včetně toho tréninku. Přesně. A vlastně jsou důležitý i tuky pro správnou hormonální vlastně funkci a odezvu organismu na ten stimul, který mu dáváte tréninkama. A jenom já jsem důkazem toho, že jde nabrat svalovou hmotu na veganské stravě a vlastně není vůbec starost nebo důvod k obavám, že vlastně nenabrat to není. A právě jak Adri řekla, lidi často řeší jakoby ty bílkoviny nebo konkrétní potraviny, aminokyseliny, potom nějaký třeba ty vitaminy, minerály,
Ale úplně základ pro to, abyste mohli nabírat svalovou hmotu, je právě ten energetický příjem, který musí být minimálně stejný nebo je trošičku vyšší, než je ten váš výdej, aby to vaše tělo mělo dostatek energie jak na ten trénink, tak potom na tu následnou regeneraci. A hlavní zdroj té energie jsou sacharidy, takže sacharidy by měly být v základ toho vašeho příjmu, základ i vaší stravy. A samozřejmě ty bílkoviny jsou potřeba pro tu regeneraci a obnovu těch svalových buněk, ale stačí jich mnohem menší množství, než kolik se říká, kolik se tvrdí, jak jsme to probrali už v tom prvním bodě. A tohle to je pořád jenom část té výživy, ale to, aby vám rostly svaly, tak na to potřebujete hlavně stimulovat je tréninkem, takže mít progresivní trénink, zvedat pořádné váhy a hlavně necvičit pořád to samé dokola, ale postupně si navyšovat váhy, navyšovat počty opakování a vlastně dávat tomu tělu nový a nový stimul, aby ty svalové vlákna se narušovaly a potom, když se obnovují, tak vlastně ten princip té regenerace je to, že vám rostou ty svaly. A samozřejmě potřebujete vyživit, ale to, co ty svaly primárně potřebují, jsou sacharidy, glykogen, který se v nich ukládá, jak na regeneraci, tak i na to, aby byly plný. A taky právě hlavně proto, abyste na ten trénink měli tu energii a mohli jste do něj dát maximum a ty svalový vlákna narušit, aby potom mohly růst. Takže vlastně důležitý je dostatečný ten kalorický příjem, příjem sacharidů, trénink a pak se nemusíte obávat, že by vám svaly nerostly. A už jak jsme třeba mluvili o těch bílkovinách, tak ani neznamená, že když jste teď jedli nějaké množství bílkovin z živoční stravy a přijdete na rostlinu, že to musíte navyšovat. Prostě zachovejte to, jak se to měli, je kalorický příjem, poměr živin, pokud vám to doteď fungovalo na živočišní stravě, tak v tom dál můžete navázat v té rostliny, jenom to bude pro to tělo mnohem zdravější. A s čím já osobně mám zkušenost a i jiní lidi, kterých jsem třeba poslouchala videa nebo jsem četla nějaké články, které přišly na rostlinnou stravu, tak si právě naopak chválí to, že můžou i trénovat víc a líp regenerují, rychlejší regenerují, protože v tom těle víc funguje ta zásaditost a celkově to tělo je zdravější, líp prosperuje a tím potom se zlepšuje i ta vaše výkonnost a regenerace. A vlastně, jak už jsme tady mnohokrát řekli, tak nabírání svalové hmoty je důležitý kvalitní trénink. A když na ten trénink nebudete mít energii, tak nemůžete pořádně zničit ty svaly a nemůžete ani podpořit nějak ten růst. Takže určitě nezatracujte sacharidy jako zdroj energie a i jako nástroj, který vám pomůže vlastně jako lepším výsledkům. A pokud byste pořád tak nějak měli pochybnosti, že to je možné nabírat tu svalovou hmotu nebo udržet si tu, kterou teď máte, já vím, že ty vaše drahý gains, který jste ty roky vybudovali, že kdybyste se rozhodli přijít na rostlinnou stravu, že se bojíte, že je ztratíte. Ale je spousta lidí, kteří jsou důkazem toho, že ty svaly neztratíte a že dokonce můžete dál i efektivně budovat. A dávám na ně odkaz do popisku po tohle video na spoustu inspirativních lidí, kteří natáčejí videa, třeba jsou tu youtubeři, nebo je najdete na Instagramu, třeba John Venus, nebo jeho bratr Leo, Thor Washington, ten je taky hodně známý, Frank Medrano, potom z holek třeba profi bikini fitness závodnice dokonce, Natalie Matthews a třeba hodně známá i youtuberka Naturally Stephanie. A tyhle ty všichni natáčejí videa o tom, co jí, jsou vegani už několik let, některý skoro celý život, nebo minimálně vegetariáni skoro celý život a x let vegani. A myslím si, že rozhodně každý by dal všechno za to, kdyby vypadalo tak jako oni, kdyby měl tolik svalů jako oni, byl tak vyrýsovaný jako oni. Což právě třeba já vnímám i taky jako výhodu ty rostlinné stravy, že když se naučíte jíst zdravě, pestře, tak vlastně nejenom, že dokážete nabírat tu svalovou hmotu, ale i mnohem snáš si udržíte štíhlou postavu a nižší procento tuku. Třeba i jako já jsem taky přibrala jako hodně svalů na rostlinné stravě a na veganství. A 10 kilo. Ano, sice nemám takový výsledky jako John Venus, ale... Přijdou. Určitě přijdou. Ale prostě jde to a jen výmluvy, že vlastně to nepůjde, tak to jsou jenom výmluvy, jo. Musíte to zkusit a pak uvidíte, že... Právě, nemusíte nám to věřit, ani těm lidem, kteří o tom mluví, ale nejlepší je ta vlastní zkušenost. Já třeba sama jsem teď dlouhou dobu jedla vajíčka, jsem zařazovala i ryby, o čemž jsem vám říkala, ale 90% mého jídelníčku byla rostlinná strava a vlastně, když jsem začala cvičit, když jsem byla úplně hubeňunka, holčička,
tak jsem začínala na té rostlinné stravě a moje první dva roky byly vlastně čistě veganský. Když jsem tam potom měla ty období, kdy jsem tam měla trošku nějaký ty živočišné stravy, tak pořád základ byl ten rostlinný. Takže já nemůžu úplně mluvit za to veganství, ale je tady spoustu lidí, kteří jsou toho důkazem, včetně Adriánky. Takže já doufám, že jsme vám trošku do toho vnesli světla, zodpověděli nějaký dotazy, třeba vás trošku zbavili nějakých obav a strachů. Že se vám tohle videjko líbilo, jestli jo, tak mu určitě dejte paleček, budeme za to moc rádi, sdílejte ho, pokud jste s náma souhlasili, líbily se vám naše názory, naše myšlenky a chcete nám pomoct dostat to k dalším lidem. Dejte odběr mému kanálu, pokud chcete sledovat další videa z veganského týdne a celkově další videa o stravě a cvičení. Já budu moc ráda, když tady budete se mnou. Napište mi do komentářů, co si myslíte o tom, o čem jsme mluvili, napište vaši vlastní nějakou zkušenost s rostlinnou stravou, s veganstvím nebo s čímkoliv, co jsme tady rozebírali. Já se budu na vaše komentáře těšit a budu se na vás těšit v příštím videu. Takže děkuji, že jste se dívali. Ahoj! Ahoj!